Takže čaute lidi a já vás vítám u dalšího vlogu. Je to teda den druhý a ještě teda nevyrážíme, ale chtěla bych vám vlastně ukázat všechno, kam pojedeme a tak. A jinak si na dnešní vlogování beru tady Sally. Takže lidi, my jsme si udělali takhle mapu Česka. A udělali jsme si takhle hodiny a jakoby ručičky, nebo prostě ty čísla, chápete? A my jsme už byli na devítce, taky tam mám tady fotku. Byli jsme teda na devítce v tom Tachově. A teďkon spojedeme na šestku do toho Českýho Krumlova. Je to teda vlastně skoro stejná cesta, jako jsme jeli minulej vlog. A lidi, tuhle cestu až pojedeme, to pojedeme až do Karvina a to je dost dlouhý. Takže tak a za chvíli tedy asi pojedeme, já se ještě jdu nasnídat a odsusím asi až v autě. Takže tak. Takže zatím čau. Takže lidi, teďkon jsme na chvíli zastavili, vypadá to tady pěkně. A vlastně jdeme tady chvilku projít a potom hned pojedeme dál na to hlavní místo. Takže lidi, teď se už procházíme Spacekem a teda dojdeme vlastně k takovému kamenu. Vlastně ten kámen je u Rakouska, jako u hranic Česka, prostě je u Rakouska. A je to asi tak 3 kiláky tam a zpátky, takže tak. Takže lidi, jsme doma a já jsem totálně ospala. Jeli jsme teda v noci už úplně v tma venku a konc se půjdu umýt, vyčistit zuby a půjdu hned spát. A jinak, abyste viděli, v kolik jsme přijeli, tak přijeli jsme v konci jebčky. Přijeli jsme 10:30, což je fakt hodně hodin a jsem strašně ospalá, takže se mějte hezky a u dalšího videa čau.